Hej, to, co mám na prstu, je touch gear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Hello, návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Včera jsem koupil 10 beden, že třeba nějaká kompenzace a velkou piču vodíku, co? Nebo? Padlo OPV za chieftain, aha. Akorát teda chieftain za kredity, kompenzace. OPV za nevím. Hej, že bych to zkusil. Badger padná za 15k goldů. Oba, právě no, já se tam bojím tý kompenzace v kreditech. A třeba kámo nevím. Třeba za VKPčku je 7500 jenom a za 30Bčko Bežera 15k. Jo. A doslova mám chuť koupit ty bedny z memu prostě. Koup bedny. Dobře. Tak já koupím goldy po bitvě. Čekej, jak to tam je s těma bednama, kámo? 16 kontejnerů s překvapením, vole. A tak víš co jeba, hele, koupím goldy. Kdo si koukáš? Na chirurga, a? Neumí to řezat v tankách, tak bude řezat v lidech. Ne, sorry, to bylo savage. No, ty vole, já to čekám, vole, kompenzace kredity. Tak, co koupíme, boys? Tady to? Koupíme tady to? Koupíme tady to. Jebal, já jsem čurák, vole, proč to dělám tohle? Proč to dělám? Ach jo, tak, let's go. Chat. Nějaký hype chci vidět nějaký fucking hype. Tak, jdem. Chieftain, to jsou kredity, to nechci. Drákula, to nevím co je. Helsing, rak. Píče, vole. No, STGčko, super, Smasher, super. Super Kongo, Emílek, Debílek, druhý rak. Tohle gold, let's go. Takže mi padnout nějaká bedna na 30Bčko třeba, který. Kámo, třetí bedna na RACčko. Tak, let's go. 500 korun na eura, 20? 20 euro asi. Co pak, chci mi to poslat v donatu? Tak. Chat. Vy co máte membra? Bedničky spam do chatu. Hezká píča mi padla. 22, no. No, super. Budu mít asi hodně boosterů. Ty píčo, let's go. Wow. Já se mi vrátí nějaký goldy, aspoň za ty goldy, co padají z těch beden, no. Velká píča, jasně, kámo. Jakéčko mě zase stříká na ksicht. To je strašný tohle, vole, já mám fakt takovou smůlu ve všem, vole. A ne v životě, kámo, v ty skurvený video, z týhle bedny ani nepadají goldy. Tak to je fakt jebka tohle, vole, třeba. Tak jsem si asi koupil právě hodně boostrů, no. Jej. A mám asi 4 bedny na RACčko, takže let's go. Jo, tak zatím teda skvělý bedny. Kamufláž Havra, nechce mi padnout to kamo? Hele. Už jsem skoro na investici. Už jsem skoro na investici. Je to koupit víckrát? Jde, let's go. Budem kupovat možná znova. Vezmi míku. Mám to nahraný, takže let's go. Můžeme udělat videjko otvírání bedenek. 1000 goldů, ty vole, hele, ještě 1500 goldů a jsem vole na investici. Tak STGčko, dovej. No, super. Tak 4 vole RACčka, dovej. Velký hovno, ale budu mít hodně fríček. Kamu.
Vážně? Sajmy deck hro, vole. Hele, tak jsem na tom prodělal kolik? Kolik jsem na tom prodělal? 3k goldů? Koupíme další chat? Já mám chuť koupit tohle tohochu. Víš co, já jsem chtěl koupit tady ty boostry, actually. A koupím ještě tady těch do sebe den. Tak. A nebo jak se utratil 30 000 goldů zase za večer. Budget padne až 18k, no ty vole, jestli jo. Tak bych se asi fesmál. Epická kamufláž, let's go. A tier 1, 2, 3. Pozbíraný šrot je třeba jedna z těch nejhnusnějších, no. Jo, tak. Nevím, že mi padla kamufláž šrot, ta hra je celá šrot, vole. Tier 5, 6, 7, 8, to hodně hraju, no. Tak, 30, hele, 30 Bčko. Další 30, kámo, let's go. E6, 1000 goldů, stonks, 5 Ačko. Další 5, kámo, mi padají desítkový bedny. Helsing, to mi padne znovu, čem na to. Další 5 Ačko, jebetí, kámo, to je nějaký rignutý. Tak, chat, teďka, let's go. Hele, tak mi padne šestka. Albo taky ne, no. Come on, pět beden na pětáčko prostě, kikvo. 1000 goldů máš za každý 10 beden, no super, no. Skvělej poměr, vole. Kámo, vážně mi padne asi z 20 beden jeden tank a kdo se zaspadl, nevím, na kolik tisíc tanků na 3 bedny třeba? No můžete říct, že vám padne tank, když ta animace těch píčovin, co lítají z té bedny, je trošičku delší. Talisman Helsing, no. Co já s tím? Tank. Tak ne. Tank. 30 Bčko, 15k goldů. Tak ne, no. Tak. 5 Aček, ještě mi řekni, že za 5 Ačka jsou kredity. Čus Gregy. Nespím, otvírám bedny. Za 3 hodiny maturuju, jej. Kámo, co to za píčovinu prostě, skurvenou jebku, vole, toto, kokotina, vole, do píče, nic nepadá, vole. Sajmy kak, hro, opravdu. Tank. Tak ne, no. Kdo si prostě měl zase větší štěstí v bednách? No, mám nějaký goldy, mám ty... Mám těch... Ranec boosterů, to se mi hodí. No, mám tady nějaký... super, no. A co já s tím, kurva, jako? Pičo. Mám totiž málo fríček, víš co? Krávo, lol. Aha. Tak mám skoro... Pěkně, no. Skoro tři certifikány, ty na 350k. Z fleku můžu mít 4 miliony fríček, čus pic. No, tak... Kámo! Kámo! Čum na tohle. Hele jo, 1, 2. Mně chybí jeden gold, chat, mně chybí jeden gold. Na tohle. Okej. Okay. D1. Jdeš do světa, šéfe. Give me more. Give me more bedniček, let's fucking go. Koukni na reklamu, jo to je true, no. Sorry, pozdě jsem to přečet. Jsem Pepe Gáč, nemusel jsem prodávat tank. Goldy. A teď mi napadají
tanky, ne? Samý. Další rak. Shark. Tak, let's go. Zavřu okno. Tak chat, kolik tanků mi padne teď? Padne 30 Bčko, no jestli jo, tak jsem na investice. Tak, čím začneme? VKčkem, který mi padne. Super Kongo. Padne. Ty vole, škoda, já myslel, že to funguje po druhý. Kámo, upřímně, ty bedny minimálně, jestli něco, tak to je mega prdel otvírat, kámo. Já vím, proč je gambling návykový, prostě proč ležit můžeš být prostě závislý na gamblingu, protože to je prdel to prostě dělat, vole. To je dobrý, mám 110k goldů, miliardů, vole, fríček, všechno, vole, asi, ty vole, se nestěžuju. Tak ne, a kdyby mi padlo to 30bčko třeba ještě za 15 000, tak bych koupil. Kdyby padlo 30bčko za 15 000, tak koupím ještě těch 21 beden. Kámo, padni, prosím. Prosím. Nevadí. Kámo, a když už jsem v tom low-key, já přenáším, kde jako udělat... Přenáším, kde jako udělat 10 000 kámo goldů. Kde jako udělat 10 000 goldů, že bych sprdela. Hele, koupíme ještě tady ty. Tak děláme content, ne, na YouTube. Hele, Super Kongo, Drákula, Shark. Prodej Amixo, co se debíle, jako napadlo mě to, viď? Prodat nějakou desítku, anebo Badgera třeba, kekvo. Taky se ho poslal do světa. Ty vole, fakt si prodal AMXo. Kámo, já bych musel prodat 20, to se mi asi nechce úplně. Tak ho nebudu hrát AMXo chvíli, no. No a kolik potřebuju? 5 000 goldů. Vindikátor Predátor to jistí, to krásně vychází. No jasný. Vindikátor, pal do piče, Predátor, pal do piče, tak. Jsme na kolika bedenách, jak na 50, ne už? Tak, jak tady Gross čeká 122 prostě, tak next. E6. Drákula. Sučko. 30bčko. Akce X. Mediumka. Chieftain to nechce. Prostě číšte nejenom vzácná bednička, to není ani legendární, hele E6, nice, za těch hodin goldů. Badger! Kolik jich ještě mám? Ještě 3. Mně je taky zle goldy, já nevím proč, nevím co to dělám se svým životem. Tak, let's go. Tak, začneme nejdřív ani nejvíc shitovejma, hele. Velká píča, klasicky, vůbec mě to nepřekvapuje. Tak, smasher. Jestli padne badger, tak... Ale za to jsou kredity. To je mi prostě úplně k hovnu, víš co? Úplně že k hovnu, kámo. Přijde někomu, že má málo kreditu? Jsem měl prodat tu mediumku, Grossy. Actually můžu prodat mediumku a nechat si za ty goldy z mediumky vrátit AMXu zejtra. I to je choice, STGčko. Mědlo zatím tři tanky, že jo? Badger, teda Badger na VK, Helsing a tohle keketina. Tak Chimérka, let's go. Tak, co dál, kámo? Emílek, ty mám 2. Tak to přesně není Emil. Actually, možná se mi vrátí ty goldy, který jsem musel teďka to, minimálně na to AMXo. Takže možná zítra vrátím AMXo rovnou.
Kámo, já jsem takovej debílek, ach jo, proč to dělám? Super. Kámo, mám ale 4 na E6, to jsou potenciálně 4 E6, to je potenciálně 60 goldů a 2 300 Bčka, to je potenciálně 90 goldů, kdyby mi to všechno napadalo. Kámo, já to Bčra chci otevřít až nakonec, anebo teď, jebat, víš co, a teďka padne, čum na to. Tak ne, škoda, tady byly naděje actually fakt jako vysoký. Nebo skládáš už po něco z těch šarmů, je to možný? Je to možný, no. No, co dál? Akce X, vole, dvě. Čifte, no, vole. Hele, 1600 goldů, to je docela v pohodě. Že to je za goldy, že to je za goldy, kámo, prosím. Yes, kámo, tak man. Let's go. Tak, next. Tak a teďka, kámo. Máme tu 4 E6 a 2 pade Bčka, to je potenciálně 90 000 goldů. Nebylo štěstí. E6. Tak ne? Aspoň jednou, ať mám goldy back. Ne? Mrdáš na mě, hro? Zvysoká, veď? To poznám. Kámo, tak poslední bedna, kámo. Nevadí. Tak 4 tanky padly, no. Nemůžu koupit další? Nemůžu, to je škoda. Koupil bych další klidně. Mám jako kupovací náladu. Tak musel mít 20k goldu, kámo. Sami asi nechce prodávat další tanky. Tak jsme pohumoreskovali u bedniček. Tak, překonvertujeme tady ty hovna. Ty píčo, kámo. Ježiš, 408. Kámo, mně nikdy nedojde prémko, ani kdyby mi to šlo prémko prostě, chápeš? OK, no. Dva půlka ve všem lepší vindikátor, no na se. Nemůžu to nic víc konvertit? Můžu, tady tohle. Jej, a teď se jde, asi. No, to všechno. Ne, tohle. Sorry, jsem se drbal na prstě zubem. Ano, vypadalo to divně, uznávám. Jsem utratil 28 000 beden za 20 008 goldů, 29 000 goldů za bed, ne? 18. 21, 42 beden. Takový večerní opening, no. Klasicky.